Ahoj mami, dneska to bylo ve škole fakt super. Dostali jsme pochvalu za ten referát o veverkách. Věděla jsi třeba, že veverka obecná žije od Portugalska až po Kamčatku? Taky mění srst asi dvakrát ročně, takže ta, co jsem jí včera fotil, už asi byla připravená na zimu. Tak jsem si říkal, že kvůli těm chlupům bys ji asi doma nechtěla. A věděla jsi, že svoji ohaňku, která je skoro stejně dlouhá jako ona sama, používá v noci jako peřinu? A nebo že se neříká oči, ale světla? U nás je chráněná, nejvíc ji ohrožuje to, jak se zmenšuje plocha lesů. No nic, teď akorát nevím, co si vybrat jako téma příště. Poradíš mi?